Zdravá a stabilní střevní mikroflóra je mimořádně důležitá pro přirozenou funkci organismu. Probiolex obsahuje jedinečnou kombinaci 5 probiotických kmenů a 7 vitaminů, které pomáhají upravit střevní mikroflóru. Probiolex je dostupný ve formě kapsulí a sáčků. Pro svou příjemnou ovocnou chuť a možnost aplikace obsahu sáčku přímo do úst je oblíbený hlavně u dětí. Probiolex. Probiotikum, které chutná.